Dobrý den, my bychom chtěli otázku. Od koho byste chtěla hubana od českých politiků? Od Káji Schwarzenberga. A proč? Že vypadá jako medvídek. Dobrý. Ahoj, my se chceme zeptat na jednu otázku. Ano? Od koho bych si chtěl hubana z českých politiků? Hubana bych chtěl od Karla. A proč? Je mému srdce nejblíže. A o to jde. Nechtěla bych si dát hubana od Václava Klause. A proč? Protože je sympatický. Od Václava Klause, protože je to velká osobnost. Takže prostě bych si nedala dát od žádného politika, protože to jsou samý idioti. Prostě Karel. A vlastně mě to diví, proč je takový dědek starý jako já zajímá mladé lidi. A proč? Protože je to malý kulíšek. Tak od Václava Klause, protože je takový roztomilý, takový dědušek. Jsem nechala dát pusu od nikoho, protože se mi tam nikdo nelíbí a jsou mi všichni nesympatický. Budeme hlasovat. Ptám se, kdo je pro. Jestli si ještě pamatujete, pro co. Kdo je proti? No nikdo. Tady vznikl jakýsi kočkopes, kde logicky ten výstup prostě bude kočkopsoidní. Já jsem si vybral Miloše Zemana. Nechal bych si dát něj pusu proto, že je stejný svým chováním, prosazováním svých názorů. Mám rád řečníky. Opakuji neustále svoji oblíbenou metaforu. Jeste méně jablek a sázejte více jabloní. Já bych se nechala dát hubana od Káji Schwarzenberga, protože mi přijde velmi roztomilý, chytrý a moje rodina ho i prosazuje, tak asi proto. Tak jsem snad takový dědeček. Kdybyste vedli opravdu český bod. A to mám I'm on top of the world, I'm on top of the world.